Nazdar, potřebuješ si sestavit počítač do 15 000, ale nevíš jaký nebo jak na to? Tak tohle video je přesně pro tebe a jo, můžeme jít teda na to. Takže proletíme to tak nějak rychle. Procesor to vybíráme do 15 000 nějaký rychlý, spolehlivý herní, takže to je přesně od AMDčka Ryzen 5560. Je to výborný procesor, utáhne až RTX 4070 a vystačí vám ještě na hodně dlouho a bude super pro upgradey. Základní deska. Základní deska tak musíme najít vlastně pro procesor se sokketem AM4, takže to se nám tady nabízí, tady tahle skvělá Asus Prime B450+. Já jsem ji koupil rozbalenou za 1800, na Alze nová stojí 2199 a jelikož k ní nemáte přístup na Wi-Fi, tak ještě doporučuji si k ní dokoupit nějakou síťovou kartu. Teď vám tady dám na monitor obrázek, jak taková síťová karta vypadá. Ramky. Potřebujeme nějaký rychlý, spolehlivý ramky, takový ty základní, nepotřebujeme prostě nějaký extra silný a potřebujeme nějaký herní. Takže to jsou přesně takový ty basic ramky Kingston Fury 16 GB kit, takže jsou to vlastně 2 osmičkový DDR4 3200 MHz. Takže to nám bohatě postačí. Disk. To záleží taky hodně na vás, podle toho, jak moc chcete paměti. Mně bude stačit asi 1 TB, po případě si potom dokoupím nějaký HDDčko, takže já jsem si vybral tady ten 1 TB čtení zápisem 3500 MB/s na 3000 MB/s a životností 760 TB. Grafická karta našel na Alze zánovní 2060 overclocknutou, což znamená, že z ní je vytaženo úplně ten nejvyšší výkon, takže to bylo úplně super, to znamená, že se vlastně vyrovná 3000 RTX 3060, takže jsem si ji hnedka vzal, stála 5000 a jelikož už se takhle neprodává, tak tady pro vás mám kartu, která je této overclocknuté 2060 velice podobná výkonově a to je RX 6600. Dál skříň. Skříň je hodně individuální, já jsem ji koupil za 1300 na Alze, ona už se teďka i zdražila, momentálně teďka nemají tu, co mám já, oni ji mají jenom teďka v bílé verzi a to je Montech X3 Mesh Black a to proto, protože byla levná, jenom za 1300, vypadá dobře a má už předinstalovaných 6 větráků RGB, což je úplně super. Samozřejmě skříň tak je na vás. Musíte si samozřejmě vybrat, když máte ATX desku, tak skříň, která podporuje ATX, ale potom už je to na vás, prostě to si vybíráte podle vzhledu a podle toho, kolik je tam větráků. Mně se tato skříň hodně líbí a je tam v ní 6 větráků, což je úplně super. Teďka teda zdroj. Zdrojem tak vlastně budeme napájet celý tento počítač, takže vlastně potřebujeme nějaký vhodný zdroj pro naši grafickou kartu, 400 až 450 W. Ještě musíte brát v potaz, že ještě něco bere procesor a ostatní komponenty. A ještě se nám bude vlastně hodit pro upgrade, aby když si koupíme třeba novou grafiku, tak aby jsme hnedka nemuseli upgradeovat zdroj, ale prostě aby už jsme ho rovnou měli vlastně použitelný pro upgrade počítače. Proto tak tady máme tenhle Deepcool PF650, to znamená, že má teda 650 W, což je úplně, to je teda všechno, asi k částím. Myslím, že jsem to proletěl celkem rychle. To nám zhruba vyjde na nějakých 15 000, s tím, že to kupujete z Alzy. Když byste si to dali do srovnávače cen, jako je třeba Heureka nebo další, spoustu jich je, tak byste to určitě v jiných obchodech našli mnohem levněji. Ale já jsem to kupoval všechno z Alzy kvůli dopravě, protože to byste museli platit několikanásobnou dopravu a prostě a je to mnohem jednodušší z jednoho obchodu. A navíc ty ceny nejsou zas až tak o tolik jiný. To je asi tak teda k těm částím všechno a my se teda můžeme vrhnout na stavění. Takže jo, teď teda jdeme stavět. Takže už tady máme všechny krabice pěkně nachystaný a jo, začneme teda základní deskou.
Pěkně si ji rozbalte, dávejte pozor, ať neporušíte krabicu, protože krabice je pěkná a dá se pěkně uchovat. V balení tak tady máme CDčko, kterým můžeme upgradeovat BIOS. Potom už tady máme základní desku, samozřejmě tam ještě kouká Shield. Základní desku, tak si je rozbalte, normálně ji tam vydělejte a doporučuji si dát na krabicu kvůli tomu, že ze spodu základní desky je spoustu ostrých pinů, tak byste si tím mohli poškrábat stůl. Takže si udejte na krabicu. Teď si krásně rozbalíme procesor. Tak, tyjo, to přišlo docela ve fancy krabičce. Jo, no, bude trochu těžší se do toho dostat, ale budu se snažit to asi nějak neroztrhnout. Dobrý. Snad? Jo, dobré. Takže tady nám krásně přišel i s větrákem, což je úplně super. Tu máme teda větrák prvně, ten si asi zatím můžeme odložit na bok. Jo, je to takový ten klasický i pastou. Tak a teď tady už je samotný procesor. Přišel i s nálepkou, to je zajímavé. A tady je on, srdce počítače. Tyjo, ten je krásný. Samozřejmě zkontrolujte, jestli tam nemáte nějaký poškrabený piny. V případě, že ano, tak ho vraťte. Nechytejte to za ty piny, dávejte si na to pozor, snažte se to chytnout nějak. Já jsem to teda blbě chytil zrovna za ty piny, tak si ze mě neberte příklad. A na procesoru budete mít takovou malou šipečku, kterou budete mít i v základní desce. To potom vlastně zaklapnete pomocí tady té tyčinky. Nevím, jak tomu mám říct. Tyjo, mě se třepou ruce. Tak a hotovo. Můžete opravdu vyzkoušet, že procesor nejde oddělat, takže je tam opravdu zaklaplý. Tak, teďka ramky. Tak se samozřejmě rozbalíme, bude to asi muset trochu rozšmyknout, protože je to tam přilepený blbě. A konečně jsem to otevřel, to bylo hrozný. No, takže tady je máme obě dvě. Nechytejte je, prosím, opět za piny. Tak. Prvně tak tam osadíme teda tu první, ta se dává vlastně do druhého slotu, aby byla co nejdál od procesoru, ale zároveň, aby nebyla vedle další ramky. Takže ji teda osadíme do druhého slotu, to si tam odklapněte takový zobáček. Tak ramku, tak tam normálně nebojte se toho, zaklapněte a když to cvakne ten zobáček, tak to znamená, že tam ramku máte správně. A teďka druhou ramku a ta se dává do čtvrtého slotu. Tak, ramky máme hotový a teďka tak se můžeme asi vrhnout na disk. Disk tak se zapojuje tady do těch šroubků, na který vám ukazuju, nebo jakože nezapojuje, ale přichycuje. Zapojuje se do tohohle slotu. Tak, vložíme si ho teda do toho slotu, kam jsem ukazoval, nebojte se na to trochu zatlačit, je to trošičku hůře. Tak a teďka vlastně rožek disku musíte přišroubovat šroubkem. Já jsem měl tu smůlu, že šroubek balení u základní desky jsem neměl, jelikož jsem ji kupoval rozbalenou. Dává se tam vlastně distanční sloupek a do něj tak se zašroubuje šroubek, pomocí kterého se ten disk přichytí. Já bohužel jsem v balení opravdu žádný šroubek neměl, protože předchozí majitel ho nevrátil, takže jsem musel improvizovat a najít šroubek nějaký jiný. Tak a teďka půjdeme dát větrák na procesor, který byl vlastně v balení spolu s procesorem. Takže jo, tady ho máme. Na to, že to je stok větrák, tak teda vypadá dobře celkem. Nebylo. Takže tady si odšroubujte tady ty vlastně krytky, které máte těsně nad diskem, vlastně vedle procesoru vpravo a vlevo, nebo po případě nahoře dole, tak budete mít tady tyhle krytky, které si odšroubujte. A
následně, tak vlastně u toho větráku hnedka máte šroubky, které musíte zašroubovat. Jdou fakt těžce, já jsem to musel udělat ještě s pomocí táty, protože mě to fakt jako nešlo, doporučuji to udělat nějakou vrtačkou nebo nějakou šroubovačkou, která vám to prostě udělá. Nezapomeňte samozřejmě zapojit kabel od větráku, který jsem tady blbě vlastně zapojil, potom uvědomil jsem si to až po videu a zapojil se vlastně nahoru. Tak teďka si základní desku dejte do skříně a vytáhněte si šroubky, které byly v balení se základní deskou a všude, kde má základní deska takový dírky, měly by být tak zlaceně označený, tak ji zašroubujte. Musíte se najít ty správný šrouby, já jsem to tady šrouboval strašně dlouho, protože jsem tam našrouboval blbý šroubky, pak jsem je zase dal pryč, pak jsem tam dal zase další, ty jsem zjistil, že jsou taky blbý, takže si fakt musíte najít ty správný a zašroubovat. Jdu tam pořádně a nevynechat žádnou tady tu dírku. Tak, teďka kabely. Tyhle ty malinký kabílky, tak musíte vyjíst vlastně spodem, zapojit je do základní desky. Sem, teď budete mít na videu tabulku, jak je tam zapojit. Navíc, já když jsem to natáčel, tak to tam moc nejde vidět a natočil jsem to blbě, ale teď budete mít na videu tabulku, kam jednotlivý z těch kabílků zapojit. Tak, teďka se vrhneme na grafickou kartu. Takže krásně si ji rozbalíme. Balení už teda má něco za sebou, ale jinak je úplně v pohodě. Přišla nám dokonce a ještě zabalená takhle a ještě ten originální obal. Tak, teďka už ji máme tady, uděláme si tu krytkou pinu a vypadá teda krásně, krásně. Má jenom jeden větrák, ale zase na druhou stranu je fakt jako velké, takže teoreticky by mohl i stačit. Tak jo, teď si ji budeme muset dát do skříně. Takže jednoduše prostě grafiku vložíte do skříně, normálně ji tam zacvaknete do slotu a potom odšroubujete ze skříně vlastně tady tyhle ty tabulky a vložíte tam tu grafiku a ty tabulky tam zase zpátky našroubujete, aby tam ta grafika držela, aby nepadala, ani se nějak nevznášela, aby tam prostě normálně držela. A grafiku samozřejmě zapojit. Tak jo, teď vám tady ukazuju můj kabel montáž, samozřejmě tady jak mám ty kabely, tady máme ještě nějaký lisí, nemám ještě tady daný zdroj. Takhle by nějak zhruba ty kabely měly vypadat a takhle by to mělo vypadat uvnitř vlastně té skříně. Takže jo, takhle teda celkově skříň má vypadat. Potom teda tak si sem ještě dáme zdroj. Takže teď na závěr, tak tady máme zdroj, který nám vlastně bude celý počítač napájet. Takže jdeme si ho teda rozbalit. Takže jak už jsem teda říkal, tak zdroj je nemodulární, takže vlastně všechny kabely, které tam máme v něm a vlastně nemůžeme je žádným způsobem odpojit. Takže takhle teda vypadá. Tak, jdeme ho tam vložit, takže vlastně když si odděláte bočnici, tak to tam vložíte vlastně tady tím otvorem, který tady je. A potom zezadu, tak tam máte vlastně taky otvor, do kterého vám to vlastně musí vpadnout a přešroubujete tam ten zdroj normálně šroubkama. Jsou tam vlastně 4. A potom tak si musíte nějak nasměrovat vlastně kabely na spodku té skříně, aby vám vedly nahoru. Počítač tak nám jede na první pokus. Všechny větráky se krásně rozsvítily. Jinak já už tady mám BIOS updateovaný, ale vlastně, aby vám počítač jel, tak je dost možné, že se vám tady rozsvítí vlastně takový oranžový světlo na základní desce a budete si muset připojit buď flešku s updateovaným BIOSem k vlastně vašemu počítači, aby vám fungoval. A nebo, jak jsem to udělal já, že jsem si připojil externí mechaniku, dal do něho CDčko, které bylo vlastně přibaleno k základní desce a už mi to takhle krásně funguje. Tak jo, teď už nezbývá nic jiného, než jenom nainstalovat Windows. A to už je teda pro dnešní video vše. Já doufám, že se vám to líbilo, bylo to takový další video,
bylo stavěcí a pokud chcete nějaký další stavěcí typy a triky, nebo chcete nějaký další takový stavěcí videa ohledně počítačů, nebo obecně tady té počítačové technologie, tak určitě nezapomeňte napsat do komentáře a podpořit mě lajkem a odběrem. Tak jo, to je teda vše. Já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa a zatím nazdar.